Já jsem řidič autobusu. A já vrcholový politik. Nebo si na ně aspoň budeme hrát. Chcete vědět, jak vypadá běžný den takového vrcholového politika či řidiče autobusu? Třeba i v situaci, kdy se náhodou setkají? Přijďte v pátek 21. října do divadla Carmen, kde od 19.30 na představení Dešťová hůl hostuje tentokrát přímo Metrobus a budeme tam v rámci Intermec provádět a prodiskutovávat různá témata, co jsou tomu blízká. A my vám dokonce nabídneme možnost, jak jít na toto představení úplně zadarmo. Vyhlašujeme totiž soutěž o 2 stupenky. Stačí, abyste nám do středeční půlnoci do komentářů napsali odpověď na následující 2 otázky. Za prvé, pokolikáté bude Metrobus v divadle Kámen? A za druhé, kdybyste měli 240 tisíc korun, který pozemek byste si za ně koupili? Pokud správnou odpověď nezdáte, určitě doražte i tak. Věříme, že vás o spoustu informací obohatíme. Času. S těma pozemkama je to nějaký zamotaný a ty se v těchto věcech vyznáš, ne? Musíš uznat, že je to uchylný, tahle přepjatá sentimentální.